V otrokovických školách začal další školní rok. Mateřská škola láká děti na výběr jídel a střední školy se nastěhovaly do opravených prostor. První školní den si po letošních letních prázdninách prožili také děti z Otrokovic. 3 otrokovické základní školy přivítali v pondělí 194 nových prvňáčků. Třetinový nárůst počtu nových žáků zaznamenala základní škola TG Masaryka, kde usedlo poprvé do školních lavic 70 žáků, kteří se rozdělili do 3 tříd. Základní škola Trávníky letos uvítala o 14 žáků méně než v loni, celkem 56. Meziroční snížení o 7 žáků pak zaznamenala základní škola Mánesova, do které nastoupilo 68 prvňáčků. Všechny nové žáky v první den nového školního roku osobně přivítali zástupci vedení radnice i Zlínského kraje. Starosta Otrokovic Jaroslav Budek přišel pozdravit v první školní den děti do základní školy TG Masaryka. Otrokovický místostarosta Milan Plesar zpříjemnil nástup do školy prvňákům v základní škole Trávníky a do základní školy Mánesova přišel pozdravit děti i hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák. Člověk rád popřeje všem, aby je ta škola těšila, aby se žáci do školy těšili, aby se na ně těšili kantoři, a aby tu radost ze společného díla přenášeli do svých rodin. My samozřejmě základní školství jako ve své gesci nemáme. Pokud se týká o finance pedagogů, tak to jsou peníze, které jsou prostě jenom prostřednictvím kraje přerozdělování. Neseme zodpovědnost za střední školství. Tam na rozdíl od toho, že do první třídy teď nastupuje více žáků, v celé republice 104 000, tak do prvního ročníku na střední škole těch žáků nastupuje právě méně, ale na druhou stranu zase musíme počítat s tím, že tady tyto ročníky, které budou teď silnější, a ještě je to pořád vidět, že i v těch mateřských školách je nedostatek míst, budou v jakési jenom vlně, a pak zase ten pokles tady bude zhruba na těch 85–90 tisíc dětí, které půjdou do prvních tříd, a takhle to v tom školství bude. No, já prostě beru to tak, že škola je to opravdu ten základ, není to fráze, a já bych jenom si velmi přál, aby nám učitelé nerezignovali i na tu roli vychovatele. Aby si nevzali jenom to, že mají naučit, ale aby zastoupili v mnoha případech ty rodiče v té výchově, protože vždycky ten učitel tím vychovatelem byl a byl to takový ten vzor. Samozřejmě podpora v tom, aby ty vzory byly. My děláme třeba tím, že vyznamenáváme pedagogy, a to bez ohledu na to, jestli je to učitel z mateřské školy, ze základní školy nebo ze střední školy. Děláme to na návrh těch, kteří nominují, a samozřejmě ještě z těch nominovaných se vybírají ti opravdu nejlepší, aby se to nedevalvovalo, aby jsme, jak jsem říkal, ty vzory prostě měli, aby jsme taky dali najevo, že si práce našich učitelů, našich pedagogů vážíme, protože není to ani práce jako to těžké poslání. Takže to není jenom o materiální podpoře, je to samozřejmě také o té podpoře morální. Vážená paní učitelko, paní ředitelko, babičky, dědečkové, rodiče, milé děti, dovolte i mne, abych vás tady přivítal ve váš velký den, první školní den na půdě základní školy Trávníky, kterou zřizuje město Otrokovice. Já jsem si udělal čas, abych mezi vás přišel jako zástupce zřizovatele, protože město Otrokovice zřizuje na svém území 3 základní školy a základní škola Trávníky je jedna z nich. A já se k paní ředitelce připojím. Já přeji vám všem, ať dnešní den je pro vás nezapomenutelný a neopakovatelný, protože první školní den je jenom jeden. Tak já jsem měl dnes možnost být při zahájení výuky na základní škole TGM. Měl jsem možnost přivítat prvňáčky, přivítat jejich rodiče, babičky, dědečky a popřát všem, aby se jim na této školičce líbilo. Potom jsem měl možnost jít do jednotlivých tříd a předal jsem dětem dárečky, takže byli takový hodně natěšení a myslím si, že pozitivně naladění, tak předpokládám a doufám, že jim to vydrží co možná nejdéle, nejlépe celých 9 let.
Obecně bych ještě chtěl říct samozřejmě, že zástupci našeho města byli také při zahájení školního roku i na základní škole Mánesova a na základní škole Trávníky. Město Otrokovice akcentuje vzdělání, vnímá ho jako velmi důležitou součást života, takže hodně se věnujeme do vybavení škol a vůbec prostě tak, aby ty podmínky pro děti byly optimální. Přestože mateřská škola v Otrokovicích byla otevřena i přes prázdniny, první školní den se přeci jen naplnila téměř do posledního místa. Na případné další zájemce ještě vedení školky čeká. Mateřská škola je obsazena skoro plně, ale v letošním roce jsme přijali 182 dětí, ještě některé děti čekají na přijetí, ale vždycky je nějaký posun, takže můžu dát rodičům naději, že když se uvolní místa, tak budou přijati ti, kteří přijati nebyli. Udělali jsme nějaké změny letošní školní rok, hlavně jsme změnili stravování, takže děti si můžou dneska na svačinku vybrat, nemají jeden druh ovoce, ale můžou si vybrat ze 3 druhů ovoce, nenutíme jim pomazánky, a nenutíme jim ozdobu na pomazánky, takže mají na talířku třeba zeleninu, mají rajčata, papriky a sami si můžou ozdobit svoje chleby, takže je tady, vyhověli jsme jako připomínkám rodičů, je tady vlastně ta volnost v tom stravování, protože ty děti někdy nemají rádi to, takže mohou si vybrat, takže změna je ve stravování. Další změna je ta, že nabízíme už ve všech školkách výuku anglického jazyka pro děti předškolní, takže to je další změna a změny máme taky v tom, že v každé školce máme logopedii, takže nápravu řeči, máme tam zkušené logopedky a provozujeme i ještě speciální třídu logopedickou, kterou máme na Trávníkách, která opět byla zřízena krajským úřadem, takže se budeme věnovat dětem ve speciální třídě mateřské školy při nápravě řeči. Slavnostní zahájení školního roku si užili také studenti a učeni střední odborné školy a střední průmyslové školy Otrokovice. Od letošního září obě vzdělávací instituce budou fungovat ve společných prostorech na Štěrkovišti. Vedení škol si od této změny slibuje mnohem vyšší kvalitu výuky. To spojení škol znamená to, že věříme, že ve spojení s další velkou silnou odbornou školou vybudujeme v Otrokovicích a v okolí ve Zlínském regionu silnou odbornou školu nejen s chemickými obory a technickými obory, ale také s učebními obory a že se navzájem budou prolínat všechny možnosti obou škol, to znamená jak třeba i propagace, získávání žáků, prezentace obou škol a do budoucna se počítá s tím, že obě dvě školy se sloučí v jednu školu. Naším hlavním a takovým stěžejním oborem, který 80 let ve škole existuje, je chemie. V současné době je to aplikovaná chemie s různými zaměřeními, které jsou velice zajímavé. Třeba máme klinickou a toxikologickou analýzu, farmaceutické substance, analytickou chemii, ale máme také, ale to bohužel dobíhá, obory technické a přírodovědné lyceum. Takže chemie je velmi důležitá rozvíjející se věda a jsme jednou z 5 chemických průmyslovek v republice, takže je nás málo. Naším cílem je opravdu vytvoření moderní, konkurenceschopné, stabilní školy, která bude mít větší počet žáků než každá jednotlivá škola zvlášť. Chtěli bychom vytvořit pestrou nabídku oborů, tak aby škola byla čitelná pro širokou veřejnost i pro ostatní školy a chtěli bychom přitom klást důraz na kvalitu vzdělávání. Já se domnívám, že jsme spíše spádovou oblastí právě pro Otrokovicko, ale samozřejmě chodí k nám i žáci z ostatních škol, z Tlumačova, z Kvasic, z Napajdal, z Halenkovic a tak dál. My se snažíme tu spolupráci s těmi základními školami rozvíjet a v letošním roce se nám podařilo úspěšně zavést spolupráci s tím, že žáci ze základních škol chodí do našich odborných dílen nebo budou chodit do odborných dílen a budou vidět v praxi, co znamená řemeslo. Já se domnívám, že naši absolventi vždycky najdou uplatnění, že právě řemeslné obory, pokud ti lidé chtějí pracovat, tak vždycky si uplatnění najdou. Tak především si myslím, že je potřeba poděkovat oběma ředitelstvím za to, že přes prázdniny připravili nádherné prostředí. Já jsem překvapen, že vlastně ty prostory, které tady už byly hodně, bych řekl, vybydlené, se naprosto změnily a myslím si, že to je krásný středoškolský kampus v Otrokovicích. Tak já si myslím, že tady je krásné prostředí, krásné sportovní zázemí, laboratoře,
technika ve škole je vynikající a je tady zázemí například Barumu Otrokovice, takže do budoucna si myslím, že bude jenom na nápadu vedení školy vymyslet tady další obory a přilákat tady další studenty, protože ten středoškolský kampus skutečně tady je takový zdravý a pro ty studenty velice příhodný. Především bych popřál studentům krásný nový školní rok, zvláště těm, kteří jsou tady poprvé, to jsou prvňáčci, a těm druhákům, třeťákům a čtvrťákům z průmyslovky, aby se tady rychle zabydlili, našli nové přátele, kamarády, no a kantorům, aby vytvořili dobrý kolektiv, který potáhne celý ten kampus dopředu. Gymnázium Otrokovice společně s gymnáziem a jazykovou školou Zlín v uplynulých 2 letech realizovali projekt spolufinancovaný Evropským sociálním fondem a státním rozpočtem České republiky. Jedná se o inovace přírodovědných a společenskovědních předmětů zaváděným interaktivních prvků s využitím ICT technologií. Zlínské gymnázium bylo příjemcem dotace a gymnázium Otrokovice pak partnerem s finančním podílem. Cílem projektu bylo vytvořit soubory výukových materiálů. Na jejich hodnocení se pak následně podíleli též pedagogové gymnázia Uherské Hradiště. Gymnázium Otrokovice společně s gymnáziem TGM ve Zlíně realizovalo projekt spolufinancovaný Evropským sociálním fondem a státním rozpočtem České republiky. Název toho projektu je Inovace výuky přírodovědných a společenskovědních předmětů s využitím interaktivních prvků a využitím ICT technologií. Bylo vytvořeno 18 vzdělávacích souborů, každý ten soubor obsahuje 15 vzdělávacích materiálů. Smyslem toho bylo zatraktivnit výuku předmětů základy společenských věd, tam byly vytvořeny předměty 1. a 4. ročník, potom geografie 1. a 2. ročník, chemie 1. až 3. ročník, byla tam biologie 1. a 4. ročník, dějiny umění. Takže došlo k tomu, že se ta výuka přiblížila výrazně k současným trendům. Studenti Otrokovického gymnázia se nyní do výuky zapojují mnohem intenzivněji. Z mého pohledu to znamená to, že se tam zapojuje ještě jeden smysl, nejenom, že poslouchají ten výklad toho kantora a zapisují, ale i něco vidí. Navíc tady prvky interaktivní umožňují to, že se dají pustit různá videa, animace a tak dál. Takže vlastně je ten žák jakoby více vtažen do toho výkladu. Celkový počet žáků, kteří jak si využili v průběhu toho projektu tady tyto vytvořené materiály na obou těch školách v součtu je přes 800.